Ahoj lidi, v dnešním videu budu hrát za Sorinže Dua Showdowny. Tak jdu na druhou. Ne, El Primo, ne, jdi ode mě, jdi ode mě. Já jsem dost daleko od tebe, takže na mě nemůžeš. Dobře, Tibi, dělej, trev ho. Jo, no tak, trev ho konečně. Ha. Jdu pro ten nápoj. Tak, kde se upgradenu. Oh yes. Ne, ty El Primo už dělá na mě. Já vyhráš. Super. Dobrý, tak si dám další hru. Tak, jdeš zase po truhlách. Ne, já si ho nevšim, ajajaj. Ajajaj. Je, hele, on uskočil. To proč, jak a uskočil? Ten Edgar mag zabít toho mrba. Kdyby neuskočil, tak jsme mohli prohrát, to je úplná nutka, ne? Jo, dal ho dobře ten mrp. Tak použiju upgrade. Ne, on jde po mně. Tak to už vyhrajem. Aj ne, oni mi sebrali tu trhnu. A já jim ji musel nechat, jinak by mě žádný. Let's party!
Ne. To jsme asi prohráli. No, prohráli jsme to. Aspoň, že jsem vyhrál to hrárka. Ne, jde mě pryč. No tak, jdi po nich. Teď ho můžeš odrážit. Tak teď je dužavý. OK, to se mi nepovedlo. Já chtěl čekat, až se spavne, abych sebral ty Power Cube. Ale nepovedlo se mi to. Nabí! Ha! Trefil jsem tě. Bum. A je potom mě. GG noob. Ne, on mi to sebral. No tak, teď půjdu sem. Jsem nahoru. Použiju upgrade. A půjdu na ně střílet ze zhora. Schovám se. Edgar, já už dorazím. Tak jdem rovnou na prostředek. A jiné, oni nám to tam už zabrali. No tak se ber ty pavrky umy. Tak se beru tady. Ten nápoj, abych byl silnej. Jo, oh yes.
Tak teď to vyhrávám. A teď jdu na toho poka. Ne, on má ten heal, takže se může vyhýlovat. Ale my jsme byli silnější. Tak to nebude nechávčný. Tak ahoj lidi, tohle je konec dnešního videa.